Dobrý den. Libor. Kožnár. Děkuji. Kožnár. Vy jste operoval, celý jste. Který jsem chvatil. Já jsem se chtěl zeptat, co se tam stalo, když byla potom z toho venku z Ára, když byla jenom na tom oddělení, kde byla. Nerozumím, posaďte se. Po operaci chceme vidět, co se stalo, když potom začne krvácet jako co nastalo. Jo, takhle. No, po operaci ten průběh byl v pořádku, akorát asi tak 2 dny předtím ona paní umřela, teď přesně nevím, kolikátý týden to bylo myslím čtvrtek. Neděli ráno. Jo, v neděli, já jsem sloužil ze soboty na neděli. Tak někdy tak ve čtvrtek při výjezdě byl zjištěný, že trošku prosakuje krytí na operační ráně. To se stává tady po těch operacích páteře dost často, ale málo. Tak jsme jako, někdy se to zastaví, při opakovaní převazníky je potřeba ránu zrevidovat. Až tam někdy ono tam začíná ale prosak, jako, že je tam krevní výron, ale nebylo to moc, tak jsme čítali, že se to možná bude po neděli dělat, nebylo to moc, jo? Ale mezi tím nastal ten problém, že já jsem sloužil ze soboty na neděli a volali mě potom nad ránem, že paní nežije. Když jsem přišel, muselo se to stát asi ve spánku, poněvadž když jsem přišel, tak už měla chladný končetiny, vůbec nebyly tam známky života. Já jsem potom byl na sekci na pitvě, to se musí teda, a bylo tam rozsáhlé prokrvácení do mozečku, to je malý mozek, a bazén tempora toho spánkového hlavu. Jak to? Proč v mozku? To nevíme, poněvadž údajně si ve 2 v noci říkala, že jí pobolívá hlava, přišla za sestrama, ale říkala údajně, že na to trpívá doma na ty migrény. Častý teda, nevím to, jako říkala sestrama. Tady se o tom nezmiňovala teda. A to normálně lehla si teda spánku, nic jako nesvědčovalo, že by tam docházelo. A když měla mamka takové bolesti a krvácela, proč nebyla zavezena zpátky na Áru, aby... Ale ona neměla bolesti. Měla už více týden se stěžovala si sestrám, já jsem byl toho. Dokonce tady byla švagrová a to krvácení nastalo daleko dřív, protože ještě máme švagrová dovezla pyžamo, její vlastní jako švagrové. Je to mluvíte o jakým krvácení? No, tam bylo prosakovala rána, to nebylo jako takový krvácení velký. To je prosakování, no. Ale... No, tak tam to se nedělá hned, tam se čeká, někdy se to zastaví a někdy teda se ta rána musí zrevidovat. To není potřeba, aby paní neměla potíže s tlakem s ničím. Tam není potřeba pacienta vozit na Ára. Ale toto bylo něco jiného, tam došlo k masivnímu nitrolebnímu krvácení. No a když mamka měla takové bolesti, a i mě říkala po telefonu, že má strašně úplně agonické bolesti. Jo, oni teda zápisy o ničem takovým že by měla nějaké bolesti. Ano, si vyžadovala od sester. No tak ty záda bolí, to jako jo, to vždycky s tím je, navíc tam po té operaci dochází k otoku těch měkkých tkání, ale kromě tady toho, že to prosakovalo ta rána, tak nic takového tam nebylo. A to by mělo normálně přestat po 5-6 dnech, ne? Co? To prosakování a ty bolesti to No, někdy se to právě objeví, až třeba chceme tahat stehy a někdy to začne prosakovat, to není hnedka. Kdyby bylo jako akutní krvácení po operaci, tak vám to bude hned. Ale tohle bylo, já nevím teď kolikátý den, přesně nevím, ale to vzniklo v pooperačním období, že asi to najdu. Jak to bude? Byla operovaná 7. května, byl ten operační zákon prováděn, to byl
to byla středa, že? A zemřela ze soboty na neděli, vlastně už v neděli nad ránem. To znamená, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, až to vlastně nastávalo až 7. operační den. Jsme zjistili, že to prosakuje, jo? Čili to znamená, že tam vznikl nějaký zánět. Ne, zánět ne, pane Kožnár. Určitě, tak proč by to prosakovalo? No, někdy tam začne prostě to krvácení, nebo někdy dojde k povolení té frakcie, který musí cvičit, a někdy tam dochází k tomu, ale to je celkem běžná věc tady u těchto typů operací a dost často se to musí revidovat. No a jak to, že, ale když mamka měla takový bolesti, proč nebyla třeba jako na monitorech, nebo aspoň jako, aby srdeční Ale kdyby bylo potřeba na monitor, tak by šla na ARO, ale ona neměla jako nějaký potíže si stěžovala. No tak lidi bolí, rozumíte, ta operační rána bolí, zajištěná byla, jako tím, aby teda nevznikl tam třeba na zánět žil nebo takhle, ale jako pooperační bolesti jsou, zvlášť lidi, když vstávají, musí cvičit, ale jako, že by to bylo šokující, nebo tak nic takového nebylo. A sestra tam byla tu noc, nebo... Tu noc údajně paní si vyžadovala prášek na bolení hlavy. A to bylo co? Co se vzalo? Tuším, jestli říkali Novalgin, jako to je spazmolytický lék. No, a ještě prodejně si stěžoval, že mívá doma migrenózní bolesti. Doma tady migrenóz to nemývala, to zase nemůžu potvrdit, že samozřejmě... Já jenom říkám, co mě říkali teda sestry. Běžný typ, že by měla něco extra neměla. Ale potom, že by tam bylo nějaká agonie nebo nic takového, ona šla normálně, ulehla a potom někdy nad ránem, teda když kolem těch asi 3/4, kdy začíná jako takový ten na oddělení, že ti ležící pacienti už dochází k hygieně, tak zjistili, že paní nežije. Když to prosakovala takovou dobu, proč se to nedala zpátky na to ARO teda? Ale tam nebylo potřeba na ARO, tam bylo prosák asi v takovémto rozsahu, někdy masivně prosákne celé krytí, ale to není potřeba, aby šla na ARO. Tam prostě vám začne sekrece z rány, která to vzniká i v jiných operacích, takže musí se to revidovat. Nebyl tam ani pokles tlaku, ani nějaké ztráty, ale nelze to nechat, aby tam nevznikla nějaká kolekce tekutiny, nějaký depo, a to se neinfikovalo, proto se to dělá. Někdy se to samo zastaví, víte? Jako hnedka, rozumíte, ta operace je poměrně náročná, jsou tam kovy, to se zešroubuje, a líst jako znova do rány, jen když vám to tam začne prosakovat, to je riziko infekce. Čili minimálně, pokud to není úplně super masivní, že to krvácí, ale to ne. To není ani, to byl spíš tkáňový mok smíšený s krví, jo? Čili líst hnedka do rány, to ne, aby se tam nezanesla náhodou infekce, což je pro tu páteř katastrofa. Čili tak 3-4 dní se čeká, někdy se to zastaví a někdy to teda zůstává a prosakuje to, pak se to zreviduje na sterilních podmínkách na operačním sále. 3 dní, ale to trvalo trochu díl. Prosím? 3-4 dní, ale to trvalo trošku díl. Když tady... Vím, že první bylo nějak ve čtvrtek. V úterý už to měla, už jí to krvácelo, nebo možná už v pondělí. Ano, protože švagrová tady byla ve středu. Pondělí ne, začali jsme o tom uvažovat, o té revizi někdy ve čtvrtek. Ne, ve čtvrtek už mě ukazovala to pyžamo sákli, co jí dovezla švagrová, kvůli tomu ona říkala, že ve středu, jak jsem chodil, to, že už to má prosáklý. Takže už to muselo to už být v úterý, do rána to muselo prosakovat, a už se to mělo revidovat dávno do konce týdna, ne až po víkendu. A můžu se zeptat, byste kontroloval, vy kontrolujete pacienty každý den, jako mamku jste kontroloval každý den? Ano. A nebo sestry to kontrolují? Chodíme na vizitu, chodí se velká vizita každý den, vlastně dopoledne chodím já, dopoledne chodí primář oddělení, ten dělá dopoledne na 510 je traumatolog, odpoledne se to střídá. Takže vy i primář vidíte? No, viděl, samozřejmě. A sestry, když... Primář byl na vizitě na některé
když to už jako prosakovalo? Počkejte, teď nevím, jestli to bylo. Musel být tady na počátku, on měl, myslím, tady potom chyběl, to bylo. Jo, on byl tady do středy a čtvrtek, pátek byl na Národním kongresu, to jsem tady byl já. A když chceme mluvit, nebo já bych Já to vím, že teda, jako, když jsem jako říkal ve čtvrtek ráno, jako prosá, to je, ono někdy takhle, musíme rozlišovat od otisku, poněvadž i ta rána jako někdy vzniká otisk, ale otisk není prosakování, že jo. Jsou tam stehy, kolem toho vzniká jako takový lehký jako sáknutí rány, proto se ta rána tak jednou za 2 dní převazuje. Ale kdyby to nějak prosaklo už v pondělí, to už by bylo. Ale takový to prosáknutí skutečně, když jsme začali uvažovat o té revizi, bylo ve čtvrtek. To znamenalo co revize? Revize to znamená, že musíte rozpustit ránu, podívat se, jestli to tam nějak nekrvácí, ale většinou tam bývá jenom krevní výron, který se vypláchne a znova se to zašije. Víte, krevní výron to je vlastně to, že to je osmotické prostředí, kdy to natahuje ten tkáňový mok, jako tam je, jak si tomu rozumíte, je tam prostě jako musí, aby tam nevznikla depo tekutiny, tak se to musí vyčistit, vypláchnout. Ale vzniká, říkám, máme to dost často. A nemohli jste jí dát třeba něco na srážení krve, aby to zastavilo to krvácení? Ale to nebylo zase krvácení, aby potřebovala. Bral domů. Takže ho mám doma ještě to pyžamo, tak to není otisk, to je opravdu prosáknutý a docela dost. No ve čtvrtek to bylo prosáknutý. Ano, to možná, že to, když jsem přišel na vizity, tak to mohlo být třeba ze středy na čtvrtek, nebo tak, ale konstatoval jsem, že to musí být že budeme uvažovat o revizi ve čtvrtek ráno, to si vím přesně. No. A to, třeba mamka mi říkala, že jí byla strašná zima, to nevím, někdy to třeba způsobuje jako ten na ředění krve, když že se sníží. To nevím, o zimnici se nemluvilo, nějaké teploty neměla. Zajímavý bylo, že by si požádal, abych jí dovezl to silný toto na zakrytí. Tak jsem jí to musel namostit nový, že studený nový a na zakrytí jsem musel dovést to. A když chceme mluvit se sestrou, která tam s ní byla, třeba se zeptat, jak tam vypadalo. Myslíte, kterou jako co měla službu, když paní zemřela? No, kolik sester tam bylo? 2. A to jsou každá na jiné službě, nebo co? Ne, slouží spolu. 2 mají noční službu. A můžete nám je třeba najít, aby, jestli tady jsou, jestli jsme... To nevím, jestli tady jsou, ale... To ze sestra mají bezpředmětný, ne? No, já se jenom chci zeptat, protože taky ještě mamka chtěla některé knížky a takhle, tam byla vedle ní paní nějaká... A můžete nám najít, jestli teda to není moc problému. No, ne, Aneta je ve službě nebo není? A jo, má půlnoční, čili vyšla domů. A vy jste tady byla, když zemřela paní Kožnarová? Jo, takže dobře. Tady je manžel a syn, takže by s váma taky chtěli mluvit o paní Kožnarové. No můžete, jestli můžete, tak to bude lepší. Tak přijďte, jo? Haló? Haló? Můžeme počkat venku na chodbě? No já zase, aby se necítila intimidovaná jako vámi, jako doktorem. Je tam ta Radka? No. Ale dobře. Já myslím, že počkáme venku a... Ne, jako to, můžete s ní promluvit, já to nebudu. Děkuji moc. Dobrý. Ne, tak dobře, posaďte se, pane Kožnář. Můžete tady být, já půjdu na chodbu a klidně, aby to na Bohybnu, nebo co chtějí, děkuji. Paní Kožnárové.
Dobrý den. Libor. Těším. Děkuji. No, taky. Už jednou svou stranu. Chci sednout? Ne, sedněte si. Já se chci zeptat, jak vy jste tam byla s mamkou tu noc? Vy jste byla ta jediná sestra, nebo? Já jsem jedna z těch dvou, ale já jsem vlastně za maminkou byla ve 2 hodiny. Aha. Ve 2 hodiny vlastně zvonila s tím, že jí bolela hlava. Já jsem za ní došla a ona říká sestře, že jí bolí hlava. Já říkám, tak víte co, já jsem se jí doopravdy ptala. Chápu, že to pro vás není příjemný, pro mě taky ne. S tím, že ona říkala, že ty bolesti, jsem se ptala, jestli to má doma, a ona mě říkala, že jo, že si vždycky doma dávala pozor, aby i ten krk neprochladl a že tady si to neuhlídala, to řekla mě. Jo, a já říkám, víte co, tak já vám dám od bolesti, takže jsem přišla, ona měla vlastně antibiotika, měla flexelku, tak jsem mi dala od bolesti a ona říkala, že bych chtěla jít ještě čůrat. No a říkám, tak já půjdu s váma a ona v tu chvíli, já jsem s ní šla jenom fakt jako doprovod, protože sama vím, že ty migrenózní stavy mívám taky a vím, že ta hlava třeští a ona říkala, že je jí trochu na zvracený, tak já jsem s ní šla na ten záchod tam, na zpátek. Jo, a říkám, ptala jsem se jí a ona říkala, že už to teď po té injekci lepší. A to jsme došli zpátky tak ve 2:45. Jo, protože než jsem, ty 2 hodiny, než jsem ji nachystala tu injekci, než jsem ji aplikovala, pak jsme šli na záchod, tam jsem ji nechala chvilku samotnou, zazvonila na mě, že jsme na zpátky, takže bylo zpátky, když jsme došli na pokoj, bylo 2:45. A říkala, že je jí líp. Ale opravdu jsem se jí ptala s tím, že na to trpí. Takže tak. No, a pak jsme tam došli ve 4:45 ráno. A jak to, že mamka se třeba stěžovala na strašné bolesti, proč jí doktor nebo primář nebo nenařídila, aby byla na monitoru nebo na něčem se srdcem, obzvláště třeba, když má slabší srdce? Ale ona si nestěžovala na bolesti srdce. No ne na bolesti srdce, jako všeobecné bolesti, ne, jako a když je to takový neurotická jako bolest, tak to má zátěž třeba i, aby tělo nešlo do šoku. Jako z bolesti hlavy. No z bolesti té rány, jako to nezáleží, že zlomí ty ronko. Ona si, dívejte se, ale ona byla po operaci už, nevím, jestli 10. den. No. A to oni jsou vlastně po operaci páteře, jsou standardně na oddělení ARO, to ona tam byla po té operaci. A oni potom na monitoru nejsou. No já vím, a proč třeba nebo někdy, když se to zhorší, tak se můžou dát na monitor, když pacient má potíže, tak to mě jenom zajímalo. Z bolesti hlavy, jako když ona mě řekla, že to doma mívá. Ne, já nemyslím bolesti hlavy, to bolesti těch zad, proč třeba... To mívá, ale to... Ona si na to stěžovala, že je tam zima a bolesti ty jsou. Ale my jsme ji od té bolesti dávali, ona dostávala po celou dobu po té operaci, tak dostávala, ale jako... No tady si jenom tak říct, že proč to lékaři nedali zpátky na ARO, teda na přístroje. Nedávají pacienty? Ne, to by musela být jako... To by musel zaprvé indikovat lékař a ta situace, podle mého názoru, to je můj subjektivní názor, jak tomu nejsem kompetentní se vyjadřovat, proč se nedala zpátky na ARO. Tomu nejsem já bohužel kompetentní. Ale jako dopravdy se to nedává a ten stav, podle mého názoru, to je můj názor, tomu neodpovídal. Aby jsem měla, proč bych se měla vracet na to ARO. Když tu prosakovalo ta rána... To jste se, já vám rozumím, ale na to se musíte zeptat lékaře, já vám nemůžu nic říct. Jasně, my se jenom se chtěli zeptat, jestli tam byla... Já vám k tomuhle nemůžu nic říct. Jasně. Prosakování bylo dost dlouho. Já to vím, ale na to se musíte zeptat lékaře. Že kdybych já vám k tomuhle cokoliv řekla, tak... A lékař tam se mamce díval na ty záda každý den, jako ano, takhle? Ano. A to začalo, to prosakovala celou dobu, nebo to začalo v určitou dobu? Jasně, já vám rozumím. Já bych vám ráda něco řekla, ale nemůžu. Jasně, to mi rozumím. Jo, a když se zeptáte, tak on vám
pan to řekne. Já vám rozumím. Tak jo, děkujeme moc za to, že jste přišla. My půjdeme taky. Já vám úplně rozumím, zvlášť když jsme se s maminkou bavili a ona říkala, že musí být chyt, že hlídá vnoučata, že to samotný nedělá fakt dobře. Když ona na ty vnoučata tak myslela, jo, že už když u nás ležela na ty infuze jenom a pak dostala termín. Termín na propuštění? Ne, ona dostala termín na tady tuhle operaci s tím, že vlastně byla předtím u nás na infuze. Jo. Chápu vás. Děkuji. Chápu vás. Moje maminka je o pár let starší a... Děkuji. A nasledanou. Tak potřebujete ještě... Zeptejte se pana doktora. No. Protože on se mě syn ptal ohledně toho, že ta operační rána prosakovala. Jo, a jestli se na to lékař díval a on pan Komzák měl v neděli rozhodnout. Ano. No, ale to jsem mu neříkala. Rozumíte, to prosakování rány, to je jako, že se tam dělá jako takový, jako, ne, krevní výron, je to prostě serózní sekrece, že to začne jako tak, tam někde, jak vznikne drobný nějaký ty z těch drobných céveček, tak vznikne jako serum, nebo tomu říkáme. Ono to má červený zabarvení, ale je to jako serum. Čili to jako se to dere tou ránou a je potřeba to zrevidovat, jo, ale jako krvácí, že by to skřítalo, nebo to ne. To ne, to je jako, tam se krevní, někdy jak se udělá třeba v jiný operační ráně, to může jako z těch drobných cévek, jo, udělat si, ale jako, že by to vyžadovalo příklad na áro, nebo něco takového, to ne, to my tady máme celkem dost často, kdy revidujeme hlavně ty operační rány po těch páteřích. Až ti lidi nemůžou tam mít v sádře, taky nemůžou pořád ležet od začátku, čili určitý pohyb tam je, a tady vznikne tady tohleto. Ale s tím krvácením do mozku to nemá nic společného. A máte nějaké, nebo proč, co by to mohlo způsobit? No, tak mohla tam být sklerotická céva už té hlavě, která praskne. Proč to vzniklo, to nikdo neví. Já, když jsem to viděl, to bylo masivní krvácení, neslučitelné se životem. Tam vznikne rychle otok mozku, jako utlumí to dechový centrum. Já myslím, že paní zemřela prakticky ve spánku. A nemohla třeba spadnout někde na záchodě? Nebo... Ne, proto jsem šla s ní jako dopravdy, protože jsem měla strach, aby náhodou, protože jak by nebylo dobře, já jsem šla s ní tam i zpátky, aby mě nespadla. Se náhodou ještě něco neskomplikovalo, ještě k tomu všemu. Jako, že bola hlava, ne? Bolala jí hlava, no, proto jsem šla s ní, když jako... To byl jako takový prodromální příznak, že si tam něco vzniklo. Prostě mozková mrtvice z krvácení. Kdy máte mozkovou mrtvici z nedokrvnosti mozku, to je jako starší lidi, ale někdy prostě tam praskne nějaká cévka. A to je pak okamžitý, až to vlastně začne krvácet do mozku. Tak jo. Děkuji. Naschledanou.